Dokturek AI je vytvořený přímo na míru lékařské workflow. Zvládá všechny klinicko-administrativní úkony bez toho, aniž by se lékař musel na cokoliv ptát. Po otevření karty pacienta se zobrazí přehledný dashboard. Vestavěný scribe zapíše rozhovor i výsledky vyšetření. Dokturek sumarizuje text a navrhne přesné MKN kódy diagnóz i kódy pro pojišťovnu. Externí zprávy stačí vyfotit nebo poslat přes pacientskou aplikaci. Dokturek je zpracuje a nabídne stručný souhrn, který lze vložit do anamnézy jedním kliknutím. Laboratorní výsledky se zobrazují v přehledných grafech pro snadné sledování vývoje v čase. Dokturek v kontextu celé anamnézy kontroluje medikaci a navrhuje vhodnější alternativy. Díky úplnému přehledu pacientských dat přepočítává všechna relevantní riziková skóre a pomáhá tak lékaři držet se evidence-based přístupu. Dokturek generuje srozumitelné poučení pro pacienta a včetně doporučení optimálního termínu další kontroly je odesílá přímo do pacientské aplikace. Pacient tam má přehled o své anamnéze i lécích, což výrazně zvyšuje jeho zapojení do léčby. Po ukončení práce s pacienty má lékař k dispozici souhrny nejnovějších vědeckých článků s praktickými dopady na klinickou praxi. Díky znalostnímu grafu a pokročilé architektuře pracuje Dokturek spolehlivě a transparentně. Dokturek AI. Technologie, která vrací lékaře k pacientům.